Je u ní doktor. Co je s ní? Má plno oděrek a podlitin. Pojďte. Paní doktorka nechce nikoho vidět. A nechce, aby se cokoliv dostalo na veřejnost. Měli bychom upozornit manžela. Prosila mě, abych to nedělal. Zatím prochází ještě šok. Je velice silně otřesená. Bylo by dobré nenechávat ji pár dnů o samotě. Vem si kafe. Nic nechci. Aspoň trochu. To ti pomůže. Nechceš se posadit? Promiň, ale chtěla bych být sama. Ty nevíš, co nařídil doktor? Že ti mám dělat společnost. A že bys neměla ležet. Ale jít na procházku. Pojď. Nejradši bych se propadla do pekla. Dobrý den, komisaři. Jak můžeš číst při tomhle světle? To je dobrý. A co to čteš? Učím se. Brzy budou státnice. Opustíš nás? Vezmou si tě do databanky v Římě? Jo, myslím, že jo. Tak se už. Ve stromečku nejsou Vánoce. Co říkáš? Dej to pryč. Ne. Hele, Silvie. 3 dny už ležíš. Zavolej třeba muže nebo kohokoliv. Zkus to. Reaguj na svět. Já nechci nikoho vidět. Silvie, já vím, že možná, že ti nejsem užitečný v téhle chvíli, ale chtěl bych vědět, co cítíš. Nic necítím. Proč o něčem nemluvíš? Zkus to. Moc rád bych ti pomohl, ale nevím jak. Nemůžeš to v sobě pořád dusit, musíš se vypovídat. Nic necítím. Ne,
To není pravda. Musíš se z toho vypovídat, slyšíš? Tě. Musíš se ty hrůzy zbavit, poslechni mě! Mluv, křič, brek, slyšíš, hulákej! Nebo se snad bojíš i mě, ha? To bude dobrý. Pomůžu ti. Umyješ se, oblečeš se a pojde se pěkně na procházku. To vidíš. Už je to dobrý.